dalšího dílu série Call of Duty Modern Warfare 1. Jak můžete vidět, už tady mám arkádový profil a hlavně, já jsem si trošku nudil o víkendu a jak jsem si to sám prozatím dohrál, což vůbec nevadí a my teda pokračujeme tam, kde jsme skončili. Což já teďka tady mám jinak, takže jsme skončili v prologu a máme tady obrovskou kacenu s Al-Asadem, kterou já vám tam chodím a my se teďka rovnou vrhneme na první misi konečně s aktu 1 jménem Blackout.
تعظيمنا دعنا نظهر اننا لم نخاشمهم كشعب واحد يجمع ان نحرر وطننا من نير احتلال Blackout. Work with the god Russian to se rescue uniform Nikolaj. Jdeme zachránit Nikolaj, ano? Ano, dohrál jsem to na veterána. Což já nebudu znova. Captain Price, Al-Assad just executed President Falani on national television. The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani. So yes. But in less than 3 hours, codename Nikolai will be executed. Nikolai, sir? Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation. Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends. Let's move. Dobrá za soupa. A jdem do Kasavských hor zachránit. Nikolaj je. Blackout. The loyalists are expecting us half a click to the north. Move out. Loyalists, eh? But I've a good rush. Vrat nemá titulky. A dejte mi v studinku, nelivu si pít. Tak teď se mi během dohrání hry na veterana odemkla jedna věc. Jak můžete tohle vidět? Náboj mi neutíkají, protože tady v options máte cheats. A já to vypnu. Takže jo, můžeme nějakou misi podvodat for fun. A já se to jenom stáhnu, protože na mě to je zbytečně na hoc. Tak. Máme nepťák, máme nepťák. Máme granátomet v C4 a... Weapons free. Enemy down. There should be a few more guard posts up ahead. His men will be waiting for us in the field. Jinak FPS jsem spravil, už to je krásně plynulé. Fuck you, Russian. Jinak tady, když to hrajete poprvé, tak tady je jeden z naděsů. Uvazík. Tam jeden z guardů. Tohle by si mám rád, tohle je pěkné, tohle je easy. Tak na doma projde auto. A tamhle jsou další Russians. Buď to provedeme takticky, nebo
Nebo to provedem. One down. Jak one? Já jsem vůl. He's down. Já tě rád už. Mě se přednostuje ovládání. Nevečky. What the fuck? Got him. Enemy down. Spinky. One down. Vaše prdel byla pro Petra pronapadávána. Tak, přepím si. Tady. Že v tomhle kotku ještě není slidování, což je štve. Já je prej si otevřit to. Guys, you smell that? Yeah, camera off. Welcome to the new Russia, Captain Price. Welcome to Russia, Captain Price. Informant to recover. The M21's on the other side of the hill. The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below. Not so fast. Remember Beirut? Yes. You're with us. I guess I owe you one. Bloody right you do. Co pak se tam děje tady? Invaze neonalicistických kusáků, který útočí na vlastní lid. O můj bože. Užajse, přigotov se k atáky. No, co se tady asi děje? Na... This way. There's a good spot where your sniper can cover my men. Good spot for a sniper. Ale jen jde sniper, ale jen jde sniper rifle. Oj, prdok. Tady jsou civilians. Sniper team in position. Guys cover the left flank. Roger, covering left flank. All units, commence the attack. Že jsme zapal záměrný kříž, to se mi nechce líbit. A poplak. Ale ví to stojo. Piu. Jak to předěl se? To bylo pěkný zase. To sakra, co jsou našel. Enemy helicopters! You what? Didn't say there'd be helicopters, Kamarov. I didn't say there wouldn't be any either. Ne, tady nevím. Pojďme si sestřelit, míčko. Make it quick, Kamarov. I want that informant. You have nothing to worry about. We'll take out the M21s and become a path straight to your informant. Hakra. Koi status. To prdele. No, tak nic. Ach jo. Budu prožívat jich a ten nabývat jich. Vem. We should just beat it out of him, sir. Not yet. So we've got coming. Helicopter troops closing in fast. 1, 2, 3, 4. Ty vole. Zase granát. So we've got company. Helicopter troops closing in fast. Contact northwest. What's wrong? What's wrong? Hostile down. You're the gas, sorry.
ruky tady dole. Making progress. Follow me to the power station. Give me camera. Man down. Look, the final assault has already begun. Limit. With a little bit more of your sniper support, we are sure. Enough sniping. Where is the informant? Stutting the eyes. Enough sniping. The summer shell is here. The house of the northeast head of the village! Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner. So, guys, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go. That's so cool. What is that? Oh. Rebella. Fine. Na tohle si to ale zapadu. Že tady to je volus. Co to bylo? To nebylo. Já ty granáty neslyším. To je tak jenom sniper, to je. Já nevím, jestli to... Já půjdu, že? Nikolaj!
Tuvi, spetsvojska. It's him. Nikolai, are you all right? Can you walk? Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here. Big Bird, this is Bravo 6. We have the pack. Vypíram. Package. Major to LZ1. Bravo 6, this is Big Bird. We're on our way. How? Let's go. You missed. Hej, Black Opus. Možná dneska dám ještě jednu věci. Tohle bylo rychlý. 12 minut. Uvidíme. Tohle bylo fakt rychlý. Jasně, jasně. Mě vždycky hrozně Gas připomíná nějaký charakter z Army 2, jak vypadá. No to je taky pravda, vlastně. OK, let's go. Soup. Marines, Paul Jackson. Tata, tahle myslím. Kde Mariáci mají Black Hawky? Marines, spotters have a possible fix on Al-Assad in a building at the west end of this town. We're gonna secure the perimeter and grab Al-Assad. Hurrah! Lock and load. Hurrah! Marines! Charlie's gone. Hey, I'm on this door. How about it? Keep on it. Lego key. Maria. Na tohle my si se těším, vždycky když hraje u toho zůřeci. To to děl. Ještě tak se soundtrack z Black Hawk Down Titan. Tohle je no tak uvidíme, jak to stihneme. Tak musel rozvědět tohle mistry na dva části, co by se vám asi nevímilo, ale je to kolo tudy, takže si užijem hezky. Teďka, nebo víte co? Budem pokračovat příště. Ne, já si se nebyl. Tak jo, jsme zpátky. Omlouvám se za větší střih. Čekoval jsem si, jak to vypadá s videem a s vlkem. Nádherně, úplně super. Allah, jasníku. Allah. Pane, já si pane to netáhnu. Ten byl čas s pistolem nebo s... To se tím vole, prostě přebiju. Boži. Tak dělej. Tak vy se taky dokonalej bryčů, já jsem byl asi z pravé strany. Raz, dva, tři, čtyři! Já prošel tím teda na hotel. Já ho trefím. Halo. Halo, hudba. Mocham tě, či. Halo, hudba. Čas, mocham. Ale já čupče. Jackson, throw a flashbang. Na to pojďte. Halo. Prokovnice, prokovnice. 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 Granát už. Dragunov. Ne, rychlejší střelec si Dragunov na světě. Faster is the reloading. No, člověk jako Japonec. We need a positive ID on Al-Assad. Negative ID over here, sir. No sign of Al-Assad here. Ne, tohle děláte, ono. HQ, this is Red Dog. Target building is secure, but we don't have Al-Assad. Hold on. What the fuck, Miggy? Heads up. I just got word that Al-Assad is broadcasting half a click east of here at a TV station. We're gonna move out on foot and take down the package there. Move out. Tak, uvidíme, tak, jdeme. Raz, dva, tři, čtyři. Lekrnáč.
Watch out, Hustrian. Frag out. Boy. Jo, že si pamatuju docela tyhle misi, jaký hraju rád a často, takže vím, kudy chodí. A bože. Sorry, kamo. Tak jdeme. Jdeme stop. Spare druhého patra, jestli mě odstřelovat. Dragonova, Beretta. Arpakačka. Ticho, staráme. Blom. I have a two. Hi, Lux. Granat. To byla krásná rada. Oni mi platí, ty! Oh, fuck! Jau! Jak je to krv, čo? Jak? Přežiješ? Tohle. Cože? Ohe! Ženevke! Ne. Tak to je obočený... Tuhle! Obočený checkpoint, já se to posadu. A to je tak dělaný, že na tady krásně skočí tu. To jsem chodil. Co se tyhle stalo, ty? Somálsko! Ty vole. What the fuck? No, to byl friendly fire, no. Já chci brokovník. Chci. Tak mi to ale... Máš kůl, máš kůl, máš kůl. Máš B? Máš B, tam přijde kůlu granát, máš to bude. Máš těch kulome, dej mi kulome. Dobře. No ale tady vlastně si jim, asi nemůžeme tam kuchat. Nesnaž, pumpe! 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 Přebyt pumpe. Target building in sight. Ah. Tyjo, to bylo rychlý, za 5 minut. We've got the TV station locked down and surrounded, sir. Good. Get him to na tuhle sekundu tu stranu. 3, ok, to je málo. 50 nebyl do brakovnice? Ok, to je hodně málo. Proč tam se zdáš ten flash? Do it. Breaching, breaching! Go, go, go! O čem sakra střílíte? Tady všichni házky granáty, sorry kamo. Až se mojí granát. Jau. Tady to přebiju kompletně, protože bude bohubo sekvence. Přesně tohle. Sekvence vždycky nesnáším, to je taková... Bohužel sekvence s random smrtma. Oni došlo pití, sakra. Patton! Možná to bude chtít...
kala chrači. Já pojďme se takovým dálku. Kreáty teda. Čtyři kry hnedka začínám vždycky. A se tam je do těch dveří. Vždycky zázet granátama. Vždycky umyšli sela. Kasada. Tak pojď. Hezký flash. Tak pekečka. Tři, dva, jeden. Ty vole. To nehezky odletěl. Pojď, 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 pojď. A nemá přeptykala. Viděl jsem klok, nebude to. To psaka. Okay. Viděl jsem. Broka. Dobrý. To bylo bohubo si konce dokončené. Tento se breacher, ok. Abrams. Zásobní kus. Krásná. Předtím do broku. A jdeme. Máme si ty? Už jel věda skriptovaný disiku. Tady jde. Byly hodně nízko. Jdeme. Tyhle dveře. Hammond! Hammond. Griggs. Bell. Fukuda. Jo, fony z Greg. Malavko. Do it. Wow. Co? Ty dveře vybouchly. Broadcast is recorded. Yeah. Score one for military intelligence. Turn that. That's something better anyway. Command, this is Red Dog. TV station secure. No sign of Al-Assad. The broadcast is recorded. Over. Yeah. Big word, multiple scoliosis. Roger that command. Out. Dosage, postage, Marines, rally up! We got a new assignment. Get your gear and get ready to move out. Let's go! A tohle už si necháme. Alpha Company's tank is... Na jindy. Tak jo, já děkuju, že jste sledovali dnešní epizodu a my se uvidíme u další produkce. Čau. Chtěli jste video od kanálu DameHruCZ. Pro podporu videa zmáčkni tlačítko pro odběr, či tlačítko lajku, nebo můžete napsat komentář. Dále vás taktéž vidíme na našem Discordu, či jinakých platformách.
a na dalším kanále můžete pokračovat na dalším videu ze série či jináčí videa z naší produkce. Děkujeme za podporu našeho kanálu. Chcete vidět víc? Pokračujte dále. Nebo prostě hoďte odběr.